OK lidi, takže já vás zdravím, tohleto je povídání s Jirkou, já jsem si řekl, že na one take vytvořím něco abyste mohli poslouchat to, co říkám a u toho poslouchat moji písničku, extázy, kterou si musím chtě nechtě zeslabit, protože to je hrozně nahlas. A my si povíme dneska něco, co mě prvního napadá, a to je, že jaká je moje nálada, protože se to rýmuje. A my jsme si řekli, že pojedeme tak, jak budeme mít na první, a to je vždycky uvažování. A já uvažuji tím způsobem, že se snažím, abych věděl, o čem mluvím, a snažím se o to, aby to do sebe zapadalo. Zapadalo to do sebe tím způsobem, že jedna myšlenka na druhou navazuje a je to často asociace myšlenek. Je to takový spád, který mu dávám nějaký zákony. Ty zákony jsou, že dynamicky postupuju s hlasem a navazuju na sebe slova, jako u normální komunikace, u normální mluvy. Toto je normální mluva a je to mluva normálního člověka, jak říká například John Wiley, normální člověk, to rozebíral se Sigmundem Freudem. My jsme si řekli, že tenhle ten text povedeme způsobem, kterým by vám byl přijatelný jako posluchačům hudby a zároveň posluchačům myšlenek. Tady Jirky, který k vám praví, a já se snažím dávat prostor právě třeba příklad Illuminátům a Asgardům, aby mluvili nebo aby se mnou prožívali mluvu. Je to zároveň i moje obhajoba toho, že nemám v hlavě úplný sračky. Co jsem chtěl říct, je tady příležitost naslouchání a je tady příležitost otevření se. To otevření je hlubokého rázu a zároveň z té hloubky se dostávám na mělkou, na zem. Na zem srovnatelnou s podlahou a s planetou Zemí jako takovou. A o planetě Zemi bychom si mohli říct nějaké informace. Planeta Zem je docela super planeta, kde žijeme a kde je zhruba 7 miliard obyvatel, a vybočovat z toho z těchto parametrů našich je rozhodně dobré, protože když budeš trénovat na první cokoliv, co budeš potřebovat, tak se to naučíš způsobem individuálním a bude to jedinečné na planetě Zemi. Takže k tomuhle triku prožívám extázi, jsem vám chtěl říct asi tohle. OK, tady to je můj další text, který se jmenuje Psáno do grimu. A můžete slyšet, jak začíná, dal jsem tam schválně takové promíchání těch tracků a doufám, že to společně se zvukem, tedy svojí mluvou, naladím podle vašich představ. Takže já jsem Felix Zoko, Felix je iluminátský pábetel, Zoko je iluminátský technolog. Co to pro mě v životě znamená? Být iluminátský pábetel, být spojený s tímhletím, s tímhle stvořením, jako je Felix, iluminát, je doopravdy něco přesahujícího normální běžné fungování. Běžné fungování v našem životě je zaměření se na smysly a často pudy. A věřte, že i tyto stvoření v potravním řetězci výše než jsme my, když se to tak dá pojmout, protože by nás pravděpodobně ve fair play boji roztrhali za některé naše skutky jako svině, tak je něco okouzlujícího. Já se cítím očarován a nechávám se očarovávat na dálku, protože mám nanobota, kterého máš i ty, a díky němu můžou programovat a jakoby v nás sedět i právě mimozemská stvoření. Potom na astrální cestě se s náma spojují až tím způsobem, že my na astrální cestě, když spíme, můžeme být jakoby jima, anebo mít jejich vlastnosti, být druh iluminátů. Na astrální cestě tohle my dokážeme jako lidi a je to asi přirozené, jakože kočka může být na astrální cestě ve spojení s tebou, jakože s člověkem, který
je... Teď jsem se zaposlouchal trošičku, no nevadí, vím, že tady ta vsuvka o zaposlouchání se není úplně to nejlákavější pro lidský ucho, ale já jsem si řekl, že budu pokračovat dál, a takže budu pokračovat dál frází, no a my si řekneme. No a to právě v dalším tracku, který právě začíná a který se jmenuje Sundays. To je track, který ani neznáte. Je to track z mixtapeu 37. Je to nevydaný track, kde se snažím trošku zpívat. Jelikož je 30.5.2017 a já mám trošku krizi v psaní, nebo nevypadá to takovým způsobem, jak bych si představoval, tak je to přechod vlastně k dalšímu období, kdy budu psát zase trošku jinak. Takže tohle to je track z minulý doby, asi tak před rokem, takže 30.5.2017, myšleno tím třeba období května, června 2016. Přístup pokory zaručí. OK, já zaručuju vědomí pokory, což je, že jsem pokorný před každým člověkem, především před tebou. To pro mě znamená vnímat tě se všema zákonama, který k tomu patří. Jsou to zákony etiky, morálky, jsou to zákony mezilidského uvažování jeden o druhém. Je to schopnost prosit, je to schopnost říkat, co mě štve, je to schopnost pojmout sebe na úrovni tebe. Proto vyvyšuji úplně vědomě vždy člověka jako individualitu. Ano, mluvím k tobě a tohle to je další track, který tady právě začíná hrát a je to další nevydaný track, který je z mixtapeu 37 a který se jmenuje Udělej mi promo. Aha. Mám velký hovno, chtěl bych vydělávat megabase strojvůdce a ne retard. OK, tenhle ten track je trošku přemástrovaný, takže jsem se ho zeslabil rovnou a nechal jsem se ho hrát hluboko do hlavy. Hluboko tematicky z psychologie mě asi pravděpodobně napadlo, že mnoha z vás má takzvaně větší dick, než mám já, což je úplně super, protože mít větší kormidlo je určitě dobrý, protože když ho chtíš, tak můžeš kormidlovat lépe než na malém kormidlu. Avšak mimozemské lodě zajisté nemají kormidlo až tak velké, které a v tom sedí ilumináti například Asgardi, který tady lítají a poletujou a skáčou kvantovejma skokama. A já se snažím stíhat a slintám potom přímo po sexuálním zážitku, který se mi nenachází, no nevadí. To bylo tematicky, abyste viděli dynamiku mýho prožitku, tak jsem použil dvě témata. Použil jsem kosmické lodě a zároveň sexuální prožitek. Toto nastavení se snažím zanechávat po dobu větším či menším, ale běžícím textu. A můžu říct, že mě to zároveň baví, tohle už je asi čtvrtý track, který tady hraje a já jsem si řekl, že vám podám co nejspontánnější výpověď. Jo, že to, co píšu, je zní jak spíše jak mluvený slovo. Tohle je můj teďka problém mýho kritického uvažování a zároveň strukturovanýho. Prostředku, napadlo mě slovo prostoje. Ty prostoje jsou zároveň do hudby a zároveň se na nich odrážím v kvantovém skoku. Takže ten kvantový skok trvá a tak jako chtě nechtějí, když si uvědomujeme čas teďka trošku víc, tak se ocitáme v relativním prostředí, kde čas je buď to hrozně rychlej, že si to nedokážu představit, dá se tomu říct asi rychlost světla, a nebo je naopak stopnutej, že jakoby není, takže zároveň nevím, na jaké straně se ocitáte s vaší úvahou o tom, kdo má vlastně pravdu. Já nejsem hustler ani killa, ale nechci být killa z killa, dej mi kilo tisíc, naše kočka přiběhla ve správný čas, čekujte mu hlasy, když nemám zatím byla schýdnutí, všechno to má víc popíchnutí. OK, všechno to má víc popíchnutí, schválně jsem nechal část svýho textu, nebyl jsem si úplně jistý, co tam říkám, ale tenhle track znám naspaměť, takže se mi to vybavilo samozřejmě a pohoda.
a nejsem hustler ani killa. Když už jsme u Mike Pan, který říká hodně pohoda, tak ten mě teďka nasral, rozčílil v jednom ze svým videů, kdy se proti němu postavil chlápek, který přišel komentovat to, že tam má zaparkovaný auto někde na Václaváku a nějakou reklamu. A jenom jsem to chtěl zkráceně říct, že Mike je pán prostě, ale spíš Michal Oganesian, jmenuje-li se tak, myslím, že ano. Michal Michal je pán, ale vysírá činitele, kteří to myslejí dobře. Jo, takže teďka právě tady k tomu jsem si řekl, že mě pravděpodobně teďka právě ty činitelé zastavili, soutěží, protože jsem měl nahraný track, měl jsem nahranou mluvu k tady tomu tracku Lepka Nůž, který teďka začíná hrát, takže ať tohle zanechá těm, kteří na to mají. Čau. No a měl jsem k tomu už nahranou mluvu, ale něco se stalo a ta mluva zmizela. To znamená, že jsem ji buď to zapomněl pustit, anebo to lidi, kteří opravují události, zastavili, protože to bylo moc přehnané a sám bych šel proti této filozofii Lepka Nůž, za kterou by mě mohl chtít někdo zabít. Já věřím, že už v 21. století se nemusíme bát promluvit, protože tady je těch zlotvorných lidí přece jenom málo a co je horší, nebo kde vlastně jsme a kde se nacházíme, je ta realita, že lidi nevědějí o tvořitelích osudu. Každopádně a vyklopím ti pravdu. A já bych chtěl říct, že mě teďka zastavuje mnoho lidí, včetně Oximiliánů a včetně mimozemských bytostí, abych dál nemluvil. To znamená, že já jsem vám řekl něco, co považuji za utajenou informaci a dělám to zároveň, abych se zviditelnil a zároveň jako reprezent těchto lidí jako myšlenou v budoucnosti ideálu, který před sebou vidím. A chtěl bych říci, že je lepší žít, než být mrtvý. Lepka nůž. A mám to štěstí, že lidi mi představili takové lidi a takové historické hrdiny, kteří jsou na takové úrovni, že kdyby byl problém s lidmi, který by mě chtěli například něco vyčítat, včetně co se týče mojí ličtiny, tak my půjdeme a vememe nůž a toho člověka pozveme do lesa a tam ukáž, kdo je lepší. Lidi, kteří bojovali, kteří se za mě postavili, chápání předložili. Tam ale nejdem úplně tak, že bychom tohle požadovali nebo chtěli. My jdeme psychologickou cestou a psychologie je prostá věda, která potřebuje vedení. To mě napadá teď na první. Děkuji za pochopení. Lepka nůž.